Vapet Production uvádí... Lišák. Tak si vyber. Tudy. Já tudy. Prosím vás. Ano? Vila Volpone je daleko? Nahoře na kopci, je to tak 6 kilometrů. Děkuji. Prosím. Hej ty! Hej ty! To je na mě? Ano, ty pojď sem. Co je? Ty seš ten novej komorník do Vily Volpone? Ano, proč? No, protože já jsem ten starý, dá-li se to tak říct. Byl jsem tam jen 2 dny. Vyhodili tě? Ne, nikdo mě nevyhodil, ale byl jsem už 5. během 15 dnů a ty jsi 6. Ale proč? Jsou tam podivíni? Je jen jeden, ale vydá za 20. Ale v jakém smyslu? Je nervózní? Nebo prudký? Co se tam děje? Já tomu nerozumím, nedá se to pochopit. Chceš dobrou radu? Nech si zavazadla v úschovně, ušetří si tak spoustu práce! Smát se chci všemu, dokud je čas, než v slzách se ztratím zas. Bomarže. Kdo je teď na řadě? Je to na tobě, teď jsem hrál a zdá se mi, že mě dnes večer opustilo štěst. A s tímhle, co mám v rukou, je to moje. Cítím to. Karty? Já chci 2. Chceš 1 nebo 2? Ano, já také 2, dávej. 2? Jak je libo. Pravda je, že voda se vlevá do moře. Tak. Neříkal jsem to, neříkal? Čekám na nabídky. 1 000 000. Ne. Ne, ne, já tak to pouštím. Nedá se nic dělat, zůstávám tak. Neměl jsem vůbec nic. No dobrý blav, výborně. Skvěle. Karty mě, pěkný tah. Dávám nabídku na 20 000. Jaký je film? Vaše polévka, pane. A kdo ti řekl, abys to přinesl? Já jsem s dovolením usoudil, protože jsem předtím zaslechl, že jste nestrávil dobře Mečou.
Jak jsi říkal, že se jmenuješ? Zapomněl jsem to. Bartoloměj. Ale to je příliš dlouho, budu ti říkat Loměj. Vadí ti to? Dost, pane. Tak si vyber, buď Barto nebo Loměj. Příjmením jsem Moska. Domluveno, ale tohle odnes, hnusí se mi to, jdi. Tak ano, na kom je teď řada? Na mě. Teď já. Tak tedy otvírám na 100 000. Okamžik, prosím. Ta stejná. Nic, to jsou karty. 5x na talíři 500. Vidím je a stojím. Ano, já taky stojím. Kolik karet? Dej mi 2. 2 tobě. Zajímavé. Tobě 3, tak je to tak? Já chci 1. 1. Tobě uvidíme. Jeden a půl milionu. Ajajajajajajaj. 1,5 milionu? Okamžik. Dobře, vidím to na 2 miliony. Ne, pro mě je to příliš sem trop. Tak ne, no. Tentokrát ne, zůstaly mi jen 20. Víte, co vám povím? Vyhráli tentokrát. Voda vtéká do moře. No to víš, to víš, umí riskovat. Je to zkrátka lišák. Hugo? Hugo Maria? Hugo, co se děje? Co se děje, co se děje? Nesmíte tak blízko. Zatněte ho. Ať může dýchat, pomalu. Okno, otevři okno, Marko. Mariano, otevři okno. Dělej. Otevři i ty. Co to? Naprášky, já jsem tady nohy, kde jsou. Já vím, kde jsou. Límeče, tak mu pomožte. Rozepněte ho. Trochu vody, to rychle, ale... rychle přines tak vodu. Tak pití, zpíklí to mi nebo bez. Potřebuje vodu. Co? Ale on tak... Tady, obvyklá teplota, bez příchuti. Sakra. No, tak. Kde je ta voda? Tak. No tak dělej, otevři pusínku tak a onem napíš tak. Jak se cítí? No. Co mám dělat? Zavolám doktora, ano? Ne, nesnáší doktor. Ne, opatrně, musíme počkat 30 sekund. Už se něco stane, nebo je konec. No. A co se dělá v takové chvíli? Modlí se? Každý dělá to, co chce dělat. Takže já bych zavřel některá okna, je tady průvod. Zabral to. Cítíš se lépe? Řekni, je to lepší, co uděláme? Pojďte, dáme ho tamhle. Ano, ano. Vendio, počkej, Vendio. Tak, no. Pomalu. A otoč ho, dělej. Tak, pomalu. Opatrně, pojď sem s tím. Pojď za mnou. Počkej, tady. Otevři ty dveře. Opatrně. No, nebeď. Otáň ho. Tak to. Tak, počkej, dobře. Počkej. Nemůžu tak rychle. Pozor. Opatrně. Držo. Ať nám nespadne. Pozor, raz chodí tady, schod. Ano? Nenakláněj ho moc. Opatrně, ho nezvednu. Tak, prosím. Já to zvládnu sama. Tak jdeme. Děkuji. Promiňte. Omlouvám se. Tak, děkuji. Budu v hlas, ano? Hlas tam dál, Elio. Tak, pospěš si. Šikro na Elio. Tak, poslyš, Mládenče. Kdyby se cokoliv dnes v noci stalo. Ano? Já nevím, cokoliv. Neočekávaná komplikace. A bylo něco třeba. Víte, člověk nikdy neví. A čert nikdy nespí, třeba vyhledat kněze. Notáře. Prostě cokoliv. Okamžitě mi dej vědět, jo? Mm-hmm. Především mě. Ano. Jmenuji se Voltore. Těší mě, Moska. Tak tedy dobře. Všt. Moje telefonní čísla jsou v soukromém seznamu tvého pána. Aha. A tohle je pro tebe. Jste velmi lasný. Nezapomeň. Nenechte ho samotného ani minutu. Zmrkni. Nemějte obavy, ano? Dobře, líbíš se mi. Prosím? Děkuji. Pardon? Budu v hale, ano? Prosím. Marto, dej mi peníze, dělej. Dej mi ještě. No tak pospěš si. Ty seš otravnej. Tohle je pro tebe, Mosko. Děkuji vám, pane. To je 100 000 lir.
To vidím. Nezapomeň mi zavolat jako prvnímu, kdyby se dnes v noci něco přihodilo, kdyby volal notáře nebo kněze, nebo já nevím, hned mi zavolej. Jmenuji se Korbačo. Budeš si to pamatovat, moje telefonní číslo najdeš v seznamu. No. Volej v kteroukoliv hodinu, stejně, kdo by dnes v noci usnul. Já určitě ne. Takže můžu být klidný, ano? Nechte to na mě. Doktore, kam jdete? Děkuji. Promiňte. Aha, to byla taková klička, co? Děkuji. Takže, myslete na mě. Dobrou noc, doktore Korbačo. Dobrou noc, příteli. A, vy máte dešník. Ano, jistě ano. Poslechni, chtěl bych s tebou mluvit o samotě. To se hned vidí, že ty jsi pistný mládenec. Děkuji, pane, jste velmi laskav. Tak tedy, měl bys vědět, že skutečným a opravdovým přítelem tvého pána jsem já. A to je jisté. Takže jsem tě chtěl požádat. Ano. Jestli se mu něco stane, abych vám zavolal jako prvnímu. Tak, výborně, jsi velmi chápavý, ano. Tohle je pro tebe, ano? Ano, ano, děkuji. A také, kdyby se to opakovalo, nebo... Kdyby mě poslal, abych zavolal kněza nebo notáře, já dám vám vědět jako prvnímu. Skvěle, dobře, ujednáno. Já jsem si děkuji. Ještě tyhle, dobře? Děkuji, pane, jste velmi laskav. A jsme domluvili. A vaše jméno? Jsem Ciro Corvino. Jste v seznamu? Ano, pod písmenem K. K jako Corvino. K jako Corvino, výbor. Takže myslete na mě, mohu se spolehnout? Ano, jistě, jistě. Naschledanou. Čau, čau. Pane. Pane? Pane Volpone! Tady jsem. Cítíte se lépe, pane? Ten pojď, vejdi. Pane? A, jak se cítíte? Dobře. Pojď, podej mi brýle. Ano. Kde jsi byl? Byl jsem doprovodit vaše přátele k autu s dešníkem. Velmi se o vás strachovali. Ale víte jistě, že vám ta koupel neublíží po tom, co se vám přihodilo? Teplá koupel mi udělá vždycky dobře, podej mi župán. Ano, pane. Jaké jsi dostal spropitné? Dohromady to je 350 tisíc lir. Chápeš dobře. Takže o tomhle je taky... Trochu život. A tyhle jsou vaše, prosím. Co je to? To jsou ty z karet, vyhrál jste je. Kde je tam? Ano. No, nevzpomněli jsi na ně? Popravdě, než si stačili vzpomenout, tedy dříve než... Dovolil jsem si, protože víte, jak se říká, kdo dřív přijde, ten dřív mele. Musím přiznat, že se mi začínáš líbit. Děkuji, pane. Dělám, co mohu. Co bys tomu řekl, kdybych, pokud zapomeneš na čas, na neděle, a především budeš mít oči a uši nastražené, a nebo oči a uši zavřené, podle potřeby, já... Vy? Jsi vzpomněl na tebe v... V? V mé závěti. Děkuji vám, pane, ale to bude za 100 let. Řekněme za 200 let. Ano, jistě, je lepší mít rezervu. Jdi už. Děkuji, pane. Dobrou noc, pane.
Ty jsi Aldo? Ano, dobrý den. Dobrý den. To je moje žena. Rosalbo, to je nový sluha. Jak se jmenuješ? Moska. Jako muška? Muška. Jmenuje se Muška. Muška? Muška, Moska. Těší mě. Mě tež. Ty se staráš jenom o zahradu? Ano. Ano, já o dům. Ještě je tu kuchař. Serso, ano, vím. Všechno ostatní je tvoje práce, tak je proto, že my odcházíme ve 16:00. Aha. Za to, co nám dává, dá se říct, že nám vlastně neplatí. Jak neplatí? Jak to, že vám neplatí? No, něco málo nám dává, ale máme takovou dohodu. Slíbil nám, že na nás bude myslet v závěti. Tak proto. Víš, on je hrozně bohatý, patří mu 40 lodí. Všechny možné. Dopravní, nákladní. Třeba vám odkáže alespoň záchranné kruhy. Včera večer už jste byli dost blízko. Byl na tom moc zle. Bylo mu špatně. Moc špatně. Ale vzpamatoval se brzy. Podívejte se na něj. To je chlap, co? Je neuvěřitelný. To jsou ty prášky. Jsou to americké prášky, jsou zázračný ty pilule. Mosko! Snídaně pro pána je hotová. Připravím ti podnos do chodby. Děkuji, už jdu. Tak zatím. Čau. Mosko. Dobrý den, pane Voltore. Jak mu je? Lépe, mnohem lépe. To jsou určitě ty prášky. Jsou neskutečné. Tak tedy, jestli je mu lépe, půjdu nahoru a aspoň ho pozdravím. Zrovna k němu jdu, prosím. Půjdu za tebou. Mosko, dej to mně. Já ho donesu. Když myslíte, prosím. Prosím. Já. Ale říkal jsi, že je mu lépe. Jistě, je mu lépe. No, jak je mu lépe? Vždyť... Je mu... Lépe než v noci. Ano, ano, mnohem lépe. Ale dnes v noci byl v komatu. A někomu takovému neseš tuhletu bohatou snídaní? Já mu ji nenesu k jídlu. On si přál, aby se na ní mohl dívat, cítit vůni. Tak je to, rozumíte? Mosko, to jsi ty. Ano, pane. Je tady pan Voltore. Přišel vás navštívit. A Rafaeli. Mosko, podej mi brýle, rychle, chci ho vidět. Rafaeli, kde jsi, kde? Jsem zde, tady jsem. Tady jsem, Ugo Maria. Ukaž se mi, chci se tě dotknout. To je o tebe, milé, že jsi přišel, Rafaeli, abys věděl, jak mi je. Ano. Bažanta. Bažanta? Tady uděláš to ty? Ne, udělej to ty. Udělám to já. Lup. Ne. Ne? Buď tak hodný. Umíš to líp. Ještě, Ugo. Už mohu? Ne. Okamžiček. Už jsme tam. Teď můžeš. Rafaeli. Ano? Neuděláš mi ps. Ano, ps. Ne, prosím, musíš jemněji. Pěkně, tak je to dobře. Slyšel jsi, Mosko, jak to dělá pěkně? Výborně, aha. Taky se mi začíná chtít. Psst. Ne, prosím. Ne. Psst. Připravil jsi mi hroznou noc. Příšernou. To vše bylo kvůli tobě. Jak kvůli mě? Ano. Protože jsi mi ukradl termín doku na dechtování lodí. Ugo Maria, zamluvil jsem si ho už před 5 měsíci. Kvůli jednomu tvému kontejneru. Zatímco moje loď Lišák čtvrtý, která měla havárii v Rudém moři, která musí být za 12. Podívej, já mám taky své závazky, mám taky své pohledávky. Ale ty mé jsou nesrovnatelné. Podívejte, říká vám pravdu. Ta věc je pro něj asi nesmírně důležitá, protože celou noc neustále opakoval Bogdok. No, ale proč si mě hned nezavolal? No. Co pak jsem to mohl tušit? Já myslel, že ho bolí tady. Tak... Kolem třetí se mu dokonce hladil boky, pomyslet. Ale teprve ty jsi všechno pochopil. Myslím, že jeho to velice zarmoutilo.
Rafaeli. Ano, ano. Tak tedy, dělej si, co chceš. Klidně mi nedávej svůj termín do doku, když nechceš. Ale pamatuj si, bereš na sebe obrovskou zodpovědnost. Nerozčiluj se, Ugo Maria, nerozčiluj se tak. Udělám, co budu moci. Teď odejdu a poběžím okamžitě do kanceláře a hned zavolám do loděnic. Pošli taky fax. Pošlu taky fax. A dej to vědět Moskovi. Dám to vědět Moskovi. Mně už mnoho času nezbývá do konce života, ale ty jsi jistě ten... Jsem ten? Jsi ten nejlepší. Nejlepší? Ano, ano. Ach, Ugo Maria, opatruj se. Opatruj se, Ugo Maria. No. Opatruj se. Nejlepší. Ano. Rafaeli? Ano? Bažanta. Bažanta. Prosím. S dovolením. Bažantíka, bažantíka. Ano. Je plný, co? Tak, tak. Jsi výborný. No jo. Jsi výborný. Tak. A jistě už je to. Co to děláš? Nech až ho dole. Ne, já nechci mít bažata pod postelí, je to hnusné. Ano, bažanti pod postelí, to je nechutné. Lepší jsou koroptové. Ne, opatruj se. Opatruj se. Mládenče, rozhodl jsem se ti důvěřovat. A já zase vám. Mluvme otevřeně, abys tomu dobře rozuměl. Tady jde skutečně o hodně, je to otázka obrovského dědictví. Ale ne. Ha, takže vy, pan Corvino a pan Corbaccio, byste mohli být... Slyšel jsi ho, ne? Řekl, že já. Já jsem ten nejlepší. Řekl možná. Jsem to já. To jsem já, už jenom proto, že mám stejnou živnost. Proto jsem já tím ideálním pokračovatelem. Jasně. Zahodit a ztratit a prošustrovat všechny ty miliony a miliony, aby se dostali do rukou těch neschopných přídilů, nebo snad aby je daroval státu. Proboha, darovat státu? Děláte si legraci? Státu? No to není můj zájem. Můj také ne. Mluv o mně. Ano, buďte klidný. Mluv stále o mně. Bez přestání o ničem jiném. Jenom o vás. Mosko. Ano? Mluv jenom o mně. Ale já jsem jenom obyčejný sluha. Ve zkušební době. Bere tě, poslouchá tě. Myslíte? A viděl jsem přece, jak se choval k těm ostatním. A pamatuj si, že tohle je jenom začátek. Je mi potěšením vám posloužit. Aha, jak milé. Buďte bez obav. Dobrý den, pane. Čau, drahý. Tak povídej. Mluv, tu máš. Děkuji. Tak, jak se má? Špatně, moc špatně. Chtěl jsem vás volat, pane Corbaccio, myslím, že to spěje. Bože, a nechal si zavolat například notáře? Ne, než teď nemá sílu ani mluvit. Neříkej snad, nechce zemřít bez závěti. Aby všechno propadlo státu. Poslechni, mám nápad. Ano. Myslím, možná se mi bude nahoře hodit svědek. Je v pokoji papír a tuška? Ano, ano. Dobře, pojď za mnou. Mosko, pospíš za mnou. Co se děje? Je tady pan doktor Corbaccio. Přišel vás navštívit. Olala, Ernesto, to je o tebe hezké, že tě napadlo za mnou přijít. Pojď dál, si hodný. Ale už se cítíš lépe? Říkáš to, jako by tě to mrzelo. Ale co to povídáš? Protože on mi říkal, že se necítíš, že ti není dobře. Ani ve snu by mě nenapadlo, že by takový malý prášek mohl tak rychle účinkovat. Takže řekne mi někdo v tomhle domě to, co má vlastně říkat, co? No nejdůležitější je, že se ti daří. No, nedělej si starosti, tentokrát jsem přežil, tak na zdravíčko, jak je dobrá tahle janovská fokačína. Ha, nechceš? Ne, děkuji, už jsem snídal. Tady, doktore.
Co je to? Papír a tuška. Nechtěl jste, abych vám dal papír a tuška? Já skutečně ne. Možná chcete kolek, skočím do trafiky hned, to ale, bude. Ale co to mileš, nech toho a vypadni, no tak dí. Pochopil jsem, že chcete papír. Co to tam mezi sebou máte vy dva? Víš, že jsem se dnes probudil a myslel jsem jen na to, jak ti zavolám. Opravdu mě? Ano, protože když jsem viděl, jaký je dnes krásný den, dostal jsem chuť se projet ve tém krásném sportovním voze tam. Jistě, velmi rád, Morgan stojí dole. Ale jaký Morgan, ten druhý, co si skoupil v Londýně za 1,5 miliardy? Maserati A6 GCS? Ten, kterým jezdil Fangio? Přesně ten. Ale právě my ho dovezli, ještě jsem ho neskoušel ani já. Pochopil jsem, jestli se na to díváš takhle, děkuju a zbohem. Ale Hugo Maria, no tak se hned neurážej. Mám nápad, víš co udělám? Hned jak mi ho zaregistruji, přijedu sem a uděláme si krásnou výšku po parku. Projedeme se v parku, zbláznil ses, já ho chci vyzkoušet kdekoliv, nahoře, dole, dokola, dopředu, dozadu. Hugo, ty jsi blázen. Co jsi to řekl? Co jsem to řekl? Blázen. A já dodávám také blb, pitomec a egoista. A ty seš... To není... Hlavně, ať se nerozčílí. Mosko, ano? Doprovoď pána ke dveřím. Prosím, pane. No tak, Hugo Maria, vždyť víš... Je ze 54. Roseliny jich udělal jen 1000. Je to kus do muzea. A... Řekl jsem jasně ven! Dobře, už jdu. Tak... Čau. Až ti to přijde, tak... Jděte. No, těžko říct. Jak tomu mám rozumět? Dá se říct, že je mu dobře i špatně. A je mu víc špatně nebo dobře? Ať řeknu to nebo to, Spetus. Co tím chceš říct? Je to divná nemoc. Chvíli je mu líp, chvíli hůř. Najednou se zdá, že je mu líp, pak zase hůř. Chvíli špatně, chvíli dobře. Takže... Teď je mu špatně. Můžu? Ano, prosím. Je tady pan Corvino. Přišel vás navštívit. Poznáváte ho? Pane, kam se díváte? Hugo, sem, tam? Drahý, to jsem já, tvůj Ciro. Jak se máš? Co pak to je? A to pro mě? Co pak to asi bude? To bude poslední přání. Ano, promiň, tak Hugo, jenom chviličku, ano, promiň. Co to je? Co píše? Co to je? To je trestní oznámení. Je obviněný za to, že znečistil moře nedaleko Porto Venere. No bože. Je to zlé? Ale zlé je to hlavně pro mě, víc než pro něj. Co já teď budu dělat? Promiň, Hugo. Hugo Maria, slyšíš mě? Víš, že já už si své ženě nemohu o nic říct. Pamatuješ si, co musela naposledy udělat pro tvé zproštění viny? Vzpomínáš si? Chudrá ani ona nezmůže všechno, má svázané ruce. Co to říkal? Snažím se odezírat mu zertu, ale ničemu nerozumím. Víte, co to říká, já mu vůbec nerozumím. Proces s honobou. Tak! Prdel? Zdá se, že... Aha, pochopil, že myslím, že to s vámi nebude dobré, když mu nepomůžete. Aha. Ano, jistě. Takže tedy vy... Dobrá. Já udám, co jen budu moct. Nic nemohu slíbit, ale uvidíme. Tak dobře, domluveno? Ne. Jak prosím? Aha, chci říct, zvednu tě. Mozko, pomoz mi. Ne. Chci To je důkaz náklonosti. Mozko, já to udělám. Co se děje? Zlobí mě plotinky. Polštář. Ne, polštář. Tak, teď. Dobré, tak. Co pak je? Zima.
Je mu zima. Je mu zima? Já nevím, co mám udělat. Co chce? Kulich. Pod matrací? Pod postelí. Podej mu ho. Ne. Ne? Podej mi ho ty. Já? Tak dobře. Jistě, že ti ho podám já. Počkej, já. Zubat. Dobře. Nějak si hodný. Má barvu. Vidíš? No, tak mám ho. Ne. On sám. Tak. Kulich tady. Tak. Tak dobře. Jsi hodný. Já už půjdu. Hodný. Čím dřív půjdu, tím dřív to zařídím. Rozumíš? Můžeš být klidný, Ugo. Prosím. Děkuji. Doktore? Čau a buď klidný. Odpusťte, pane. Odpusťte mi já. Já jsem to nemohl vydržet. To není možný, co jste to provedl. Gratuluji, jste byl úžasný. A jak jste to udělal? Ty trubičky v nose, co? Jak jsi mě rval na záda, to vec. Dokonce vlezl pod postel plotink, prý plotinky. Ano, plotinky, naprostý plotinky. A ten předtím, jak dělal pst. To je týpek, co? Ale pane, co jste si to vlastně vybral za přátelé? Promiňte. Já vím. Jsou odpovídající, jsou jako já, ale já je provokuji. A proč? Proč? Dokážeš si představit, jak je zábavné bavit se cizí hlouposti, přehlídka hrabivosti. O tom není žádných pochyb. Je to něco, z čeho se mrtví smíchy. Jen se podívej. Absolutně neovladatelný. A teď mi řekni. Ano? Chceš se bavit se mnou, nebo ne? Jak pak ne? A potom ve dvou se to směje líp, ne? Přesně tak, víc než lépe. Takže kdybych měl nějaký nápad, jak trochu přidat? Ještě víc přidat? A jak? No, jeden nápad bych měl. Dobrý den, paní starostko. Dobrý den, Derosi. Co to má znamenat? Tedy ten velký je pana Volponyho a to menší je... Vím velmi dobře, čí jsou. Ta velká špinavost je to, že nevidím pokuty. Chcete, abych jí udělil taky? Nebo přivřeme oko? Derosi, vy asi chcete pracovat i v neděli. Ne, paní. Takže, pokud bude můj manžel parkovat na zákazu, zaplatí jako všichni pokutu, jasné? Ano, paní. Co tady děláš? Ahoj. Co se stalo? Tady. Velmi dobře. Konečně ho dostali. Ne, nemluv tak, Francesco. Tentokrát opravdu umírá, víš? Tak skutečně umírá? A co rackové, kteří umírají po tisících, ty tě vůbec nezajímají? Ale ti rackové nikomu nic neodkazují. Tolik cynismu pro pár peněz. Jakých pár peněz? Tady jde o stovky miliard, Francesco. Tak dost, Čiro, tohle to já nebudu poslouchat. Dále. Paní starostko, už jsou tady všichni. Přijdu hned. Tak, Francesco, tohle je opravdu naposledy. Vlastně už je jednou nohou v hrobě. Amen. Prosím? A kde je auto? Promiňte, pane notáři, kdybychom mohli jít raději pěšky, protože víte, auto je široké, ulice úzké. Dokud si na něj nezvyknu, nerad bych ho poškrábal. A kde jste ho nechal? Na náměstí, kousek od radnice. Postaž mi si, mládenče, protože od rána mám pěknou honičku. To je mi líto, to je hrozné. A kde vás bolí? Mě to bolí tady, víte? Ale co jste rozuměl? No, průjem.
Musím být přesně v poledne ve své kanceláři. Budete. Pane notáři, znám zkratku tudy. Jakou zkratku tudy? Je to mnohem delší. Ale vy máte svoji cestu, já mám lepší. Pojďte, pojďte se. Tak dobře, dobře, hlavně si pospěšme. Uvidíte, že se budete cítit líp. Tudy, prosím, pojďte. Pojďte, pojďte. Dobrý den, paní. Pane notáři? Poslyšte, mohu si zavolat. Prosím, poslušte se. Dobře, přesně tak. Zrušil jsem to a přenechal to jemu. Dobře? Čau, čau. Ano? Rafael, jsi to ty? Ugo Maria nechal poslat pro notáře. Co myslíš, jaké je to znamení? Dobré nebo špatné? Dobré. Dobré znamení. Eliano, výborné znamení. Tvůj muž je genius. Mimochodem, dnes ráno jsem mu přenechal místo v doku pro jeho loď Lišáka 4. Ano, žertík, který mě stál 50 milionů, ale to není důležité. Tak, tak. Takže mohu si koupit nějakou drobnost? Eliano, kup si sakra, co chceš. Ale hlavně mlč. Pej to má stejně jako její otec. $18,013,500. 18 milionů. Zaokrouhlíme to? Jak chcete, tak 19. 18. No tak buďte hodný, to já nemohu, rozházela by se mi celá pokladna. Vždyť jsem přidala kůži zdaňka. Nerozumím. Jak to, že 18 rozhází a 19 ne? Pochopil jste, že pospíchám? Pro boha, pospěšte si! Jistě, pane notáři, vidíte? Chci přesvědčit pana Volponého, aby koupil jedno tady z těch praktických. Takže až mě pro vás příště pošlou, budu vás moct vyzvednout rovnou před úřadem. A kolikrát pro mě ještě chcete chodit? To já nevím. Spěchejme, mládenče. Minutečku. Ano. Ano, drahá, ano, no tak. Ty jsi ale hezká. Usměj se, no tak, usměj se, výborně, sluší ti to. Jsi moc hezká. Tam, pořád si tu hraješ. Jako kdo? Dělám fotografie pro Top Auta. Ano, ale já moc dobře vím, kolik mě to stojí. Co se doopravdy stalo dnes ráno, A kdy, promiň, kdy myslíš, kde? Ty myslíš u Uga Marie? U Uga Marie? Jistě. Nic se nestalo. Všechno v pořádku. A proč se mě na to teď ptáš? Protože jsem viděla toho nového sluhu, pana Uka. No a co? Odjížděl do vily s notářem. Nechal zavolat notáře? Do háje. Proč říkáš do háje? Co se stalo? Nic. Jak to nic? Co se stalo? Nic se nestalo. Přísahám, nic se nestalo. On o tebe něco chtěl a ty jsi mu řekl ne, že? Marto, prosím tě, lásko moje, poslouchej. Víš, co ode mě chtěl? Víš, co chtěl? Chtěl ho ode mě půjčit. Chtěl ho půjčit. Co pak mu dám auto, za které jsem dal 1,5 miliardy? Moje auto, nedám ho, nedám, nikdy nedám, rozumíš? Mně si řekl 1,1 miliardy. No, asi jsem to zaokrouhlil. To je čiré bláznoství, jestli nás Ugo Maria vidědí, zůstaneme s holým zadkem na ulici. Tak co budeme dělat, co? Požádal tě o tvoje auto, no tak mu ho dej, dej mu ho, chtěl ho přece, ne? Nikdy! Tak ne jo, tak já ho rozmlátím. Ne, nedělej to, nedělej to! Co jsi to udělala? Nakopla jsem ho. Ty jsi ještě tady? Ano, ještě jsem tady, a taky nikam nepůjdu. A klidně si tady ustelu, budu tady spát jako žebrák, dokud mě slíbíš, že se přimluvíš. Pochopíš už konečně, že jsem teď všem na očích v takové záležitosti, jako je tahle, mě ekologičtí aktivisté roznesou. Aktivisté, když jsou to 4 kočky. A co moje svědomí, to nic není? A co to bylo všechny ty lži, které jsem musela říkat před volební komisí a sliby, které jsem dala, že budu hájit zájmy všech občanů? A já snad nejsem občan? Vlastně jako tvůj manžel jsem ten první občan. A pak, co pak pro tebe už nic neznamenám? Vždyť víš, že tě miluji. Co to do toho pleteš? Tak mi tady pomoz. A ty mě respektuj. Bude to naposledy, opravdu. Přísahám. Podívej, nechala jsem ti dát pokutu. Ha,
No tak dobře, dobře. Budeš mi ale muset dát nějaké peníze, protože já nemám ani liru. To jsem to pat. Nechávám se vydržovat. Jsem parazit. Co se ještě stane? Už tolik troubíte, tady jsem. Viděla jsi to? Kdo je to? To je Volponyho nový sluha a ten druhý je notář. Nechal poslat pro notáře a já jsem si co myslel, že křivdil jsem pokutu? Ne, tedy, volal jsem vás, protože jsem vám chtěl zaplatit. Ale už se nevybírá víc jak 20 let, zaplatit musíte na poště. Promiňte, poslední pokutu jsem dostal v roce 1968. Jeďte, pokračujte, pokračujte. Děkuji, děkuji hned. Ale ne, jen ho nech otevřené, asi bude lepší, když půjdu dolů. Nechal zavolat notáře. Ach, díky bohu. Co to děláš? Místo zeleninové polévky mu připravím velikonoční dort. On ho miluje. Opravdu? Tak já mu zase vyměním to povlečení. Prosím, Vila Volpone, kdo je to? A, pane Corvino, to jste vy. Dobrý den. Nevím, myslím, že to bude obtížné, protože je zavřený v knihovně s notářem. Zapřísahám tě, všechno jsem zařídil, říkám ti, je to hotovo. Moje manželka to udělá, je důležité, aby se to dozvěděl. Běž dovnitř, běž mu to říct. Tak dobře, dobře. Já nevím, uvidíme. Zkusím to. Ne, nic vám neslibuji. Ano, počkejte okamžik u telefonu. Pane Volpone. Co to děláš? Tak a je to, všechno je v pořádku. Řekl jsem mu to. Ano. Ano. Řekl dobře. Vlastně výborně. Byl velmi spokojený. Řekl, co říkal, řekl drahý Číro. Jakže? Ještě okamžik, byl spokojený? Cože? Ano. Byl velmi spokojený. Samozřejmě. Promiňte, musím vás teď položit, protože nic neslyším. Naschledanou! S Bohem, pane Corvino! Ticho! Co se tom čertu děje? Slyšíš tu hudbu? Když půjdeš sem, můžeš se projet. Vypni ten motor, rušíte mě v důležitém jednání. Je to velmi důvěrné. Ty Tomče, odpust Hugo, chtěli jsme... Tak pro tebe přijedeme jindy. Ne, nech ho tady. Nechat to tady, ale... Tady! Být vámi neodporoval bych mu, už mlčím. Dobrý den. Dobrý den, udělej to, co řekl Hugo Maria, nech ho tady. Nechat ho tady, ale... Ale kde? Třeba v kůlně. V kůlně? Zblázdili jste se? Do toho průvanu a ten prach a vlhko? Ne, tam ne, v kůlně ne. Chtělo by to nějaký skleněný přístřešek. Erneste, nech ho tady. Už vím, kde... Nedělejte si starosti, já vím. Je to dlouho, co píše? Dost dlouho. Slyším, jak píše nástroj, tata. Myslím, že tentokrát je to jiné. Co je to? Kdo to ví? Pan Volpone? Kam jí mám dát? Dej tam, děkuji. Děkuji. Tady? Díky. S dovolením, paní, půjdu, musím odnést... Poslyš, dám ti 50 000, když mi to dáš přečíst. Je to zalepené. Já jsem ale netvrdil, že je otevřený. Vrať mi ty peníze. Neposílal je svého času otevřené? Bylo to elegantnější.
A je to. Všechno jsem zařídil. Mám vám zavolat taxi, doktore? Jistě. Jaký pak taxi? Těch pár kroků ještě nikoho nezabil. Hezký pár kroků? Vždyť to jsou 4 kilometry. No a co? Od koho to je? Prosím? Dok v přístavu je tvůj. S nezničitelnou nákloností, Rafael. A také telefonoval pan Corvino. Mluvil se svou paní. Ohledně toho trestního oznámení můžeme být příklidní. Nemusíme mít obavy. A to není všechno. Kdybyste mě ráčil následovat za mnou. Dobré, velmi dobré. Vidíte? Ten nápad s notářem přivezl jsem ještě dřív, než ho budeme potřebovat. Zabralo to, co? Výborně, Mosko. Skutečně. Díky. Gratuluji. Skvěle, to jsem nečekal. Jste velmi laskavý. Myslíte, pane, že bychom mohli zahájit další kolo? A ty co myslíš? Všechno je připraveno. Čekaj, až jim zavolám. A kudy se leze do takové pasti? Co musím udělat? Vysvětlím vám to tady. Kde jsou klíče? Jaké klíče? Klíče od auta. Ten zatracený par... Pan Corbacho tady zapomněl nechat klíče od auta. Neměj obavy, on nám je dá. Moc rád! Mosko, co se stalo? Kdy se to stalo? Hned jak dokončil závěť. No a dokončil ji? Ano, myslím. Nevím, protože tedy mě hned jak odešel notář. Otřesne. To byla podívaná, najednou se začala nafukovat. Pššššt. Pořád víc, ještě víc. Říkal jsem si, ten se snad nezastaví, ten praskne. Pššššt. A pak z ničeho nic se to stabilizovalo. Vodnatelnost. A to se může přihodit tak najednou? Jemu ano. Je to náhlá vodnatelnost. A pak... Mosko. Ano? My už půjdeme. Ano, uvidíme se zítra, děkuji. Naschle, snažte. Prosím, pane, chcete dál? No proč si nezavolal dřív? Ale co se stalo až po samozřejmě. Zastav mi tady za rohem, jsme na místě. Ano, pane. Jsem šel zavolat všechny ty doktory. Pro jednoho jsem jel na letiště, všichni se radili. Naštěstí nenávidí všechny doktory, jinak bych musel obvolat 200. A co na to řekli? Že ho musí okamžitě převést na nějakou kliniku ve Švýcarsku. A tak všechny ty přípravy na cestu, takže jakmile jsem mohl, tak jsem vám zavolal. A stanovil doktor nějakou diagnózu? Ne, dali mu injekci, to udělali hned. A pak mu udělali také snímky. Počkejte, ukážu vám. Podívejte. Vidíte? Tady ta černá skvrna? To je ta nemocná část? Ne, to je ta zdravá. Doufejme, že jim nezůstane pod kudlou.
To neříkej ani slegrace. Ne, nebej bože, všichni mu přejeme, aby se brzy uzdravil přirozeně. Jenomže chlapci, jsme už dospělí a musíme být připraveni na nejhorší. Vidět to tak, jak to skutečně je. A potom s takovým břichem. Tak, s takovým břichem. Mosko. Ano, pane. Poslyš, takže ty jsi přesvědčený, že skutečně udělal závěť. Ano, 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 pane. A proč? Jak to, že máš takovou jistotu? Byl jsi u toho? Ano, i ne. Vlastně přicházel jsem a odcházel. Jednou jsem musel odejít také, když jste volal vy. Ty jsi telefonoval? Ne, já jsem nikdy netelefonoval, no promiň. No moment. No tak. Ano, to je pravda, promiňte, ten den byl takový hektický, že? Ano, je to pravda. Vy jste to on telefonoval. No tak to bych telefonoval. Jakže? Takže ty jsi tady byl? To je geniální, skutečně geniální. Ano, já jsem tu byl, ale bez kytek. Ano, to je pravda, promiňte, květiny vlastně poslal tady on. Ty jsi mluvil tak toho. Mluvme o vážných věcech. Promluvme si, sakra. No právě. Vykašlete se na kytky. Takže, když si tak vcházel a zase odcházel, vcházel a odcházel, a něco si určitě slyšel, ne? Ano. Já vám. Slyšel jsem, jak diktoval notáři tato slova. A proto na základě výše uvedeného jsem rozhodl odkázat všechen svůj movitý i nemovitý majetek. Všechen? Ano, ano, řekl všechen. Movitý i nemovitý, nedělitelný, mému drahému a skutečnému příteli. Příteli? Nevím komu, protože v té chvíli mě poslali ven, babi šel pryč. A řekl drahému a skutečnému příteli? A nebo drahým a skutečným přátelům. Příteli, no, no, to je přece jasné, jednotné číslo. Movitý a nemovitý, to je dohromady, to se nemůže dělit. Já řekl všechen movitý a nemovitý. Ano, pane, příteli. Ano, vy dva, pojďte stranou. Tak pojď. Promiňte, Mosko, ano, pojďte. Bůh ti požehnej, Mosko. Tak tedy... Mosko, tady. To je pro tebe. Tady máš. Děkuji. To je milion. Děkuji mnohokrát. A kde je... Kde je ta závěť? U notáře. Jedna kopie přece musí být v domě, ne? No... Já nevím. Tak proč se díváš na ten sekretář? Jako já? Ano, viděl jsem tě. Kdy? Ale no tak, jaký? Nedělej se. Jaký sekretář? Mosko, uhni stranou. Chceme se jenom podívat. Musíme znát jméno toho přítele, ne? Ale stejně, ne, tady není. A vlastně prostřední šuplík je zamčený a klíč... Aha. Věděl jsem to. Bude lepší, když půjdu. Protože já se znám, neumím držet jazyk za zuby a proto ho řeknu příliš. Ano, no, prostě ano. Radši. Ano, výborně. Bude lepší, když odejdeš. Hni se. Tak. Jo. Pak já nechci nic vidět ani vědět. To vám radši vrátím 500 000. Hlavně, že s tím nebudu mít nic společné. Promiň, Mosko, ty peníze si nech. Dobře. Stačí, když teď odejdeš. Ano, pane. Mosko, pojď sem. Tohle je krém na ochranu laku na auto, víš, na které musí se natírat každých 24 hodin. Jistě je to, co potřebuje. Nezapomeň na to. Počítám s tím, děkuji. Vaše odměna. A děkuji. A kde jsou snímky? Klemente, ty jsi tak důležitý. Dal jsi mi to do normální obálky z obchodu. Chtěl jsem po vás srdce, abyste mi přinesli žaludek. Ještě, že si toho nevšimli, protože... Nebylo to vůbec jednoduché. No tak dobře. Teď už jděte. Tak. A co se týče druhé služby, já zavolám. Prozatím buďte sticha jako pěna. Jděte. Dobrou noc, pane, a díky. Pane Volpone? Pane Volpone? To je paráda.
Takže vy teď? Co? Tak teď, dělej. Opatrně. Ano, a je to. Ale je zavřená. No a je už jim měli. Opatrně. Tohle byla chyba. Jaký teď otevřou? Okamžik, chviličku. Nemůžeme jí přece roztrhnout, to ne. Roztrhnout ne. Mám to, napaříme jí. Pára z chviličky. Ano, to je skvělý nád. Ano, pojďte. Viděl jste? Aha. Výborně, Mosko. Gratuluji. Děkuji, pane. Mohu? Velice vám děkuji. Otočí. Vím. Dám vám jeden návrh, ať už je tam jakékoliv jméno, rozdělíme to na tři díly. Domluvení? Ano? Já jsem pro, ale měl bych se nejdřív poradit se svou ženou. A to je zbytečné. Já s tím stejně nesouhlasím. Ale proč? Vždyť je toho dost po všechny tři. Mějte úctu kvůli zemřelého. Už ji rozlepili. A nevědí, že mě nezabije ani atomová bomba. To ano. Je to pravda, protože máte můj obdiv. Předtím jsem vám to neřekl, protože... Ale doopravdy je to úžasný bunkr, sakra dobrý. Poctivě udělaný. Takový bunkr je... V této době, kdo nemá bunkr, hned jak jsem ho uviděl, byl jsem, pane, mnohem klidnější. Když jsem si představil váš švýcarský pobyt zde po všechny ty dny... Dny? Tady se dají přežít celé roky. Výborně. Tak i kdyby vypukla válka, nás dva nikdo nedostane, že? Dva? Ano, kdyby se něco stalo, vy byste mě sem nevzal? To je nemožné, je vybudován pouze pro jedno. Pro jedno. Ticho, uši otevřeli. Dobře. Já aniž je podepsaný Ugo Maria Volpone, narozen v Janově, ano, a tak dále. Ano, dobře, tak dále, dobře, tak dále. Ale ti nakonec za nosí to jméno. Kolety, obci, jméno, svědomí a svědomí. A tady je to. Odkazuj mému drahému a skutečnému no, a příteli, ano. Skutečnému... No, tak štěch dál. Skutečnému příteli. Příteli? Tečky. Co to má znamenat? Tečky. No, tečky. Žádné jméno tam nenapsal. Ještě není rozhodnutý. To je odporné. Doufám, že chcípneš. Ne, ještě nemůže. Nejdřív tam musí napsat jméno. A co teď? Co budeme dělat? Teď už jsme pouze v rukou boží. Ne? Jsme v rukou švýcarského chirurga. Prosím. Tři sudičky. Mosko, tohle je jeden z nejkrásnějších dnů mého života. Děkuji, pane. Volpone, lišák. Bože, Rafaeli, pojď se podívat. Vlajka visí na půl žerdi. Po něm. A bez závěti. Dostal nás všechny. Dobrý den, přeji ve spolek. Co pak, stalo se něco? Mosko, to bys nám měl říct snad ty, co se stalo. Mosko, proboha, dveře na půl zavřené. No! Ach, zrovna jsem chtěl namazat. A co ta vlajka má půl žerdi? Promiňte mi to, ano, porouchal se mechanismus. Musím to spravit. Takže on tedy není mrtvý? Ne, když dnes ho operují nějaký primář a profesor. Já z toho snad dostanu infarkt. Mosko, my nemáme času na zbyt. Buď se umírá, nebo se neumírá. Jak moc tě mám rád.
Jak moc mi chybíš, miminko moje. Za všechno může moje žena. To kuřátko je moc dobré. Tak zaprvé není dobré. Je neslané a špatně uvařené. Za druhé není křupavé. Za třetí to není kuře, ale stará slepice. Ty nerozumíš ani kuřatům, ani lodím. Tatínku, prosím, ovládejte se alespoň před těmi dětmi. Ale ty děti už dávno vědí, že je pitomec. To není pro nikoho žádné tajemství. Miláčku, nech toho. To už jsou jenom šlachy. Ano, jistě. Je tady sluha pana Volponeho. A to neví tenhle další pitomec, že v domě civilizovaných lidí se v tuto hodinu obědvá? Sice špatně, ale obědvá. Řekni mu, ať přijde později. Nebudeme neúctiví. Řekni, že přijdu hned. To je sluha Volponeho. Jistě, běž, drahý. Ano, něco se určitě muselo stát, něco se stalo. Ty jsi taky sluha, k tomu ještě pitomej sluha. Umírá tolik dobrých lidí. Vrátil se včera večer, ale... Otevřeli ho a zase zavřeli. Zbývá mu prý pár týdnů, možná vlastně jistě jde o několik dní. Už zavolal notáře? Ne. Já jsem honem spěchal sem, protože si dělám starosti. Proč? Myslím, že... Mohu mluvit? Myslím, že pan Volpone má milenku. Milenku? Ano. Milenku? Ano. Dnes noc je ze spaní. On zpíval mi neklidně, blouzní, mluví. Má neklidné spaní, taky prdí a hodně. Mozku, já rozumím, chápu to, vynech podrobnosti. Jistě. Takže, kde jsem skončil? Během spánku. Ano. Reptal tohle. Sladce vyslovoval jedno jméno. Luisa. Jsem šťastný. Luizo, jsem šťastný. Říkal Luizo, jsem šťastný. Ne. Znáte ji? Jestli ji znám. Znáte? Jestli ji znám, ten starý blb. Počkej. Prosím. Kdo vám dovolil vstát od stolu? Vraťte se zpátky. Běžte ke stolu za dědečkem. Eliano, prosím tě, běž také dělat společnost svému tatínkovi, tvému tatíčkovi. Ten starý blb. Ten senil! Kdo? No můj tchán, ne? Myslel jsem... Ten starý blbec si vyfouknul Volponemu před 10 lety a dal za ní miliardy. Koupil ji? Ano, na jedné dražbě. Paní Luizu? Ale to není žádná paní. To si myslím taková, která se vystavuje na dražbě, budu-li mluvit zdrženlivě, to není paní, to je pěkná poběhlice. Mosko, to je loď! Mosko, to je loď! Luisa San Felice! Vlajková loď mé flotily. To jsem tušil. Volpone po ní nikdy nepřestal toužit. On nám to nikdy nezapomene. Věděl jsem to. Já na všecko doplatím. Určitě mu zůstala tady. Tohle mu teda nedaruju. Hleda, že byste mu ji daroval. Co pak jsem blázen? Mosko, co pak jsem blázen? Luisa San Felice sama o sobě má hodnotu 40% mé flotily. Když ji dám pryč, tak zůstanu prakticky na dně. Na dně? Na pár týdnů? Možná jen pár dnů. Vy mu ji teď dáte a pak se vám vrátí i z úroky. A tak. Vlastně stejně ubírá. A myslíte, že po takovém velkorysém gestu pan Volpone místo teček a teček nenapíše vaše jméno? Já nevím. Nevím, musím si to promyslet, protože to je rozhodnutí příliš vážné a choulostivé. A pak se také musím poradit s rodinou. Blbec jeden. Ale rozmyslete si to brzy. Čas je neúprosný, protože zítra může být pozdě. Dobrý den, doktore. Něco nového? Ano. No tak povídej. Ano. Musím k vám trochu blíž. No tak pojď, mluv. Je to taková choulostivá věc. No. Musím do nepřátelského ohně. Jakého ohně? Myslím ty myčky. A tak dobře, tak pojď, už rozumím. Pojď, sedneme si sem.
Moje žena? Bože, ale co může ještě chtít od mé ženy? Ne, no nic. Tady nic. Nic politického. Ani pokuty, ani přímluvy, žádné přestupky. To jsem si oddychl. Tak co? To jsem si všiml. Je to velmi delikátní. Ale také je to poetické. Chcete? Nerozumím. Takže chceš mi vysvětlit, co vlastně chce? Chce? Je zamilovaný do vaší ženy. Cože? Neříkejte, že jste si toho nevšiml. Hugo Maria zamilovaný do Francesky? Už léta. Ale řekl mi, dítě. Že už jsou to léta. Léta. Nevím snad, že bych to všechno odkázat jí. Mně by to bylo jedno. Máme v rodině dobré vztahy. To já vím, že vám by to bylo jedno, ale víte, jde o něco jiného, tak tedy... A co? Tak on by chtěl... No chtěl by co? Chtěl by... Tedy líbilo by se mu... Líbilo by se mu co? Líbilo by se mu to. Ale co si to dovoluješ? Já? On. On. A co si to dovoluje on? Protože, víte, doktore, já si myslím, že někdo, kdo má 100 miliard, někdo takový věří, že si může dát všechno. Tak, věří. Tak víš, co ti řeknu já? Ty víš, co ti teď řeknu? Že já na ty jeho miliardy, já na ně! I když je dostanete? Já je dostanu. Věřte mi. A co myslíte, že se stane? Muž v takovém zdravotním stavu a... Akorát jí požádá, aby jí směl políbit ruku. On mluví o vášnivé noci, ale... Vášnivá noc. Ano, ale ve skutečnosti to bude jako bdít u umírajícího. Dobře, možná nikdy. Já jsem tady... Ale jsem tady hlavně proto, abych vám řekl, že pan Voltore... Voltore co? Ano, se chystá vytáhnout trumf a darovat mu Luisu San Felice. Tak, daruje mu svoji vlajkovou loď. Jistě, protože má po čertech dobrou jistotu, že ji dostane zpátky i z úroky. Takže, když on mu dá Luisu, my mu dáme Francesku a tak zůstaneme ve hře. Ano, rozdíl je ten, že on dostane svoji vlajkovou loď i z úroky a my dostaneme, tedy já dostanu zpátky z neuctěnou ženu. Ale zůstanete mezi kandidáty. Tak dobře, i když budu pro, musí s tím souhlasit také ona. To jistě. A kdo to řekne Francesce? Když jí to řeknu já, naplive mi do obličeje a bude mít pravdu. To ji nesmíte říct vy. Ne, to by byla hrubá chyba, zcela zásadní. No ale jak to tedy... Já to vymyslím. Nechte mě pracovat. A je to, je váš. Od tvých bolestí, ať ti dopomáhá Bůh. Amen. A odpusť mu jeho hříchy. Ve jménu Otce, Syna i Ducha Svatého. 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 Amen. Děkuji, svatý Otče. Tedy? Buďte klidný, slíbil mi, že si na vaši farnost vzpomene ve své závěti. Děkuji, pochválen buď Ježíš Kristus. Buď pochválen. Cestu znám. Ano. Teď jste na řadě. Prosím. Až na věky. Máte všechny dokumenty? Ano, ano. Je tady pan Voltore s manželkou. Říká, že je moc rád, že vás vidí. Rafael. Ano, promiňte. Co říkáte? Já, ano. A vy neslyším vás vůbec, co říkáte? Zopakujte to, prosím. Tak. Co? Že? Ano. Chce vidět darovací listinu. Jistě. Děkuji, doktore. Ano, promiňte, jste daleko zraky. Dobře. Říkal, že je to dobré. Věří vám. A teď přistoupíme k podpisu. Jistě. Teď přistoupíme k podpisu. Rafaeli. Nevidíš ho? Umírá. Ano, umírá. Oh, ne. Udělejte si pohodlí, doktore. Ne. Děkuji.
Ano, hned. A s notářem je vše zařízeno? Ano, jistě. Říkal, že přijde zítra. Skvělé, skvělé, ano. Dá, ten podpis, podpis, ano. Ano. Pojďte Rafael, v naprostém klidu. Udělal jste dobře, víte? A s notářem si nalámte hlavu, to se zařídí. Ano. Děkuji. Promiňte. Doktore, kdybyste mi pomohlo nadzvednout. Paní doktorová, pojďte prosím, pojďte pomoci, pojďte také, zatlačte vy. No, tak nahoru, ano, tak. No já tlačím, tak, tak, tlačím, tak, tak, tlačím, tak, tlačím, tak, tlačím, tak, tlačím, ano, tak, výborně, doktore. Tak. Tak. A teď to musíme podepsat. Tak. Tady je to. Tak. Už to je. Ještě moment. Hugo Maria? Volpone. Už je to? Ano, pouštíme. Tak. Tak, teď tohle. Jo. Říkal, že vám velmi vděčný. Že to skutečně nečekal. Teď si myslím, že bychom ho měli nechat samotného, protože měl těžký den. Víte, nejdřív ta smlouva, pak podpis a pak ještě další věci. Ano. Ano, jistě, to je namáhat. No, tak, zmrkni. Jdeme. No tak, Iliano, pojď. Ale já jsem slyšela smích. A prosím tě, nech toho, sakra. Stejně jsem slyšela smích. Prosím tě, ty slyšíš trávu růst. Myslíš, že jsme udělali dobře? Pane Mosko, doufám, že si uvědomujete, v jaké jsem situaci. Za celý svůj život jsem se ještě nikdy necítila tak zahanbená. Teď bych se vás ráda něco zeptala. Ano, jistě. Můj muž souhlasí s tímhle obchodem? Ale ne, v žádném případě, váš muž ne. Buďte upřímný. Vždyť přece víte, že by mě umlátil raketou. Přísahejte. Ano, přísahám vám. Přísahám, ano. Na co já budu přísahat? Přísahám na... Na vlajku! Tady mám přísahám na naši trikoloru. Tak, už mi věříte? Věříte mi? Váš muž ani neví, že jsem se vydal sem k vám. Ale uvědomil si, že takhle riskuje, že ztratí všechno? Jak pak ne? A víte, co mi řekl? Že se ty miliardy může Volpony strčit. Nebudu pokračovat, to se nehodí, protože vy jste vzdělaná paní starostko. Ale byl tak vulgární, že to nemůžu ani opakovat. A ano? Ano. Jenomže ta cena za to je tak vysoká, že jsem chtěl, abyste to věděla. Je to zajímavá nabídka. Ale klidně mě nakopněte, jestli i mě nepřipadá velmi nemorální. A ta obscénní nabídka, kterou jste mi sem přišel sdělit, vám připadá morální? Ale ano, jistě. Protože, abyste tomu správně rozuměla, je to vlastně jen projev úcty umírajícímu a pak také gesto lásky k vašemu manželovi a vlastně chválihodná služba svému městu a celé společnosti. V jakém smyslu? Tak se dobře zamyslete. Představte si, co může udělat mladá starostka jako jste vy se všemi těmi penězi, které budete mít. Dotace pro nemocnice, nebo pro staré občany, jeslím, mateřským školám, na úplatky, já jsem chtěl říct, na odpadky, na městský obchvat, na všechny ty parkovací zóny, zóny zelené, zóny modré, zóny žluté, zóny oranžové, jak budete chtít? Ale za jakou cenu? Nepřehánějme.
Co po vás tak ještě může chtít? Vždyť umírám z posledního. Ten už je jednou nohou v hrobě. I kdybychom mysleli na nejhorší, na co se ještě zmůže ledat, tak vás poprosit, abyste si povytáhla sukni a ukázala mu nohy. Víte, jako v 50. letech. Co to děláte? Sestry, toho zajedu, oni mi sestry. Zastavte, rozmyslete si to, tak přemýšlejte. Co vám asi řekne paní, až uvidí, že jste se vrátil domů s autem? Že jste mě ani nenechal domluvit? Co jí budu vyprávět? Auto mu nechcete věnovat? No tak dobře. Ale já bych vás chtěl upozornit, že doktor Voltore mu již dal svou vlajkovou loď. Luis de San Felice. Ano. A pan Corvino, aby držel krok, mu dá na jednu noc starostku. Dá mu Francesku. Svou ženu. Ale to já taky. Ženu mu můžu dát i já. Na jednu noc, na dvě, na tři, na kolik chce. Pane Korvačo, překvapujete mě. Jako byste srovnával vaše Maseraty s obyčejným Fiatkem. Alespoň vidí, že nemám jinou možnost. Jeden mu dá loď, druhý mu dá starostku a já, co mu mám dát? Autíčku? No ne. To je zbytečné. Nechám si ho. Ano, nechám si ho. Chyba. Protože pan Volpone vůbec neposuzuje dary podle toho, jakou mají tržní cenu, ale podle citové hodnoty. Podívejte, taková Luisa San Felice je vlastně splacením dluhu. Ano, je to starý dluh, který si zavinili sami, protože, jak dobře víte, mu ji ukradli na dražbě, ano? No. A co se týká Francesky? Pan Corvino nehraje zrovna čistou hru. Morálně ji vlastně odepsal. Ale vy můžete dokázat, že jde o čistý úmysl. Obětavý, neuvěřitelný. Mosko! Ano? Máš telefon, je to naléhavé. Už jdu. Děkuji. Přemýšlejte. A tentokrát ty klíče nechte tady. Ano, teď zrovna přichází. No, dělej. Děkuji. Prosím. Prosím. Mosko. Kdo je to? Mosko. Clemente, to jsi ty, mluv. Mosko. Ano, okamžik, prosím. Že to řeknu manželovi. Proboha, ne, propíchne mě nůžkami. Co? Ne, to jsem neříkal tobě. Ano? Jakže? Aha, dobře. Ano, myslím, takhle z hlavy to nevím. Bude lepší, když to půjdu zkontrolovat. Počkej chvilku u telefonu. A, promiň. Jistě. Můj bože. Co je to? Zběte, všechno v pořádku. Já... Co jsi to dělal s tím metrem? Moment, prosím. Prosím? Ano. Ano, ano. Ach, ano, skoro přesně. Můžete rozhodnout to? Je jasné? Naschledanou. A co jako? Co asi? Bral jsem míry. No tak ještě. Jistě? Ani nevíte, jak je nerozhodný. Jeden den mi říká, že se chce nechat spopelnit, druhý den změní a chce udělat rakev ze dřeva. Představte si z Ghany. Samé problémy. Jsme u konce. U konce s dechem. Naschledanou. Naschledanou, doktore. Prosím? Už jsme tady. Ach bože, neomdlela jste? Oh!
promiňte, paní. Pán Bože. Ten má ale štěstí. Pojď. Podvahu. Nezapomeňte, že jdete potěšit umírajícího. Když to říkáte vy. Račte, prosím, paní, račte. Ještě pár schodů a jsme tu. Hned doprava. Tak, doprava. Výborně. Mozko? Opravdu, jak mu je? Malilinko lépe. Oh. Ano, ale on si to ani neuvědomuje. Já jdu. Prosím, paní. To je práce. S těmi politiky. Chodák zpovědník, ten si užije. Kdo je to? To jsem já. Děkuji, Francesco. To jsi ty. Pojď. Pojď blíž. Neměl jste sem chodit. Jestli vás uvidí vaše žena, měl jste přece být v Janově, co? Ano, ale já to nedokážu, Mozko. Nezvládnu to, nezvládnu. Je to silnější než já. Tak, dobře. Jděte nahoru a odveďte si. Myslíš, že přišel jsem opravdu včas? Ano, ano. Te šla nahoru, jen běžte, běžte. Já jdu. Ale a co úroky? Jen klid. Jsi tak hezká, Francesco. Ukaž se, ať tě lépe vidím. Zvedni si trochu šaty, ano. Neměj strach. No ještě. No tak. Ještě. Ještě trochu výš. Tak. A pojď ke mně blíž, pojď ke mně. Děkuju ti, že jsi přišla. Jsi krásná. Jak je to o tebe milé, že jsi přišla navštívit mě. Chci ti pohladit tu tvoji ručku. Povzbuď. Ale já vás nebudu nutit dělat něco, co nechcete. Když to nedokážete, tak to nedokážete. Ne, já to dokážu. Jeden to musí dokázat. Když se chce, všechno jde jenom, že já potřebuji pomoc, rozumíš? Pomoz mi, Mozko, poruč mi jít nahoru a hlídat jí. To bych si nikdy nedovolil. To je jenom vaše věc, jestli to dokážete nebo ne. Hlavně klid. Ještě by se to mohlo všechno obrátit proti mně. Nakonec je to vaše věc. Řekni, že to není nutné. Není to nutné. A přesvědčil jsi mě. Jsem jen hysterický blázen. Nakonec to jsou jen zastaralé předsudky. Ale ano, vy jste moderní. A. A pak ten balík peněz? Dobře, i když... Co se to tam stalo? Spadl z postele. Epilepsie. Taky epilepsie? Ano. V posledních hodinách měl několik záchvatů. A Francesca se nevyleká? Ne, to je silná žena. A pak nezapomeňte, že je to taky starostka. No ano, ale tohle... Tohle, to je vrzání postele, proč? Koléma.
Pochopila hned, že je to jediný způsob, jak ho ukončit. Toho koleba s vervou, že? Ale ano, já bych to tak a tak dělal. Slyšíte? Další záchod. Ale ne, tohle je astma. Asi ano, to bude ono. Ale myslím, že víc než 2-3 záchvaty mít nemůže. Aspoň nikdy nebyl. Teď bude lepší, když odejde. Ano, ale chtěl bych se napít, jedna sklenička mi byla dobrá. Ale ano, jistě. Prosím, posaďte se. Ach tak, ano, tak to není. Ano, je přesně to, co jsem... Dáte si doutník? Ano, rád. Jsou to ty samé, které kouří pan Volpone. Ano, ano, znám je, znám. Už je to tolik let, co... Ano, jsou to oni. Jestli si budete ještě něco psát, stačí zavolat. Teď jste tady vlastně téměř domácím pánem. Ne, to jistě mám jistou naději, že? Všechno v pořádku? Mohu se vzdálit, doktore? Ano, drahý, jen běž. Děkuji. Děkuji ti. Francesco. Všechno je v pořádku, Číro. Přesně, jak jsi spřál. Já? Můžeš být klidný. Slíbil mi, že hned zítra zavolá notáře. Auto je před domem? Ano, paní. Jen mi nepřipadalo, že by na tom byl tak špatně, jak si myslíš. Ale proč jsi mě pro Boha nechal spát? Spál jste tak, sladce. Prosím, Villa Volpone. Dobrý den, paní Korbačová. Jak se máte? Právě přišla převodní smlouva na pojištění Maserati. Výborně, přišla převodní listina, dobře. Chtěli bychom se s manželem dnes večer zastavit a přivést vám ji. Budeme tak moct pozdravit Uga Mariju. Dnes večer? Ne, večer určitě ne, není ve stavu, aby vás přijal. Uděláme to zítra, no? Zítra ráno, v 10 hodin. Zítra ráno? Tak dobře, tak ráno. Jistě tedy v 10. Dobře. Naschledanou, paní. Pozdravujte manžela. Děkuji. Můžeme si být jistí, že přijde s ním? Ano, ano, řekla já a můj manžel. Máme je. Je důležité, aby přišel. Jistě. Tak a teď hraj, prosím. No, prosím. Promiňte. No, tak. Je prostřeno, pane. 21, 18. Podívejme, nejsem zvyklý prohrát. Víš, co ti povím, začínám tomu přicházet na chuť. Podej mi kouli. Jistě. Můžeš zůstat v klidu? Buď ticho, počítám. Promiňte, mi to zpoždění. Musel jsem začít všechno znovu. Nevím, co mám dělat dřív. Přinesla jste tu převodní listinu? Ano. Tady. A proč ji tak pevně držíte? Poslyš, auto už bylo přepsáno na nového majitele. Ty ses mi zaručil, že ta závěť bude napsána v náš prospěch. Ne, já jsem pouze řekl, že jsem viděl napsáno vaše jméno a že mě pan Volpone, jak už jsem řekl, hned poslal pro notáře. Ale řekl jsi mi, že se u snídaně rozhodl, takže už... Ať se propadnu, tak to mohu zaručit. Hrom do toho, takže je to hotovo. Jestli je to zaručené, proč bychom museli dávat dalších 24 milionů na pojištění, ne? Nakonec to auto už je jeho, další náklady si bude platit sám. Správné to je, jistě je to správné. Ale tak nebezpečné. Protože kvůli několik
Díka milionům se může ztratit ta čistota vašeho úmyslu. Tak dobrá, stejně už je to všechno ztracené. Buďte klidná, paní, nechte to na mě. Co je to? To je moje Maserati, poznám ho podle zvuku. Kdo ho nastartoval? Honem, honem! Můj bože, kdo to je? Kdo řídí moje milované autíčko? To je Hugo Maria. Bože, Hugo Maria. Ale co jste to říkal? No. Že to umírá? Tak tohle bude jeho smrt. Slyším totiž zpěv z křivela. Neuměl řídit ani když byl zdravý. Co teprve teď? Rychle, musíme ho zastavit. Rychle. Dám vědět policii. Ale kam jet? Doprava nebo doleva? Myslím, že doprava. Bože, podívejte tam. Pozor na toho motocyklistu. Co ty, Kristofe? To on určitě vyzkouší, co umí. Ten snad je 200 za sekundu. Ale co to říkáš? Zbláznil ses? Štěstí stojí určitě při něm. Štěstí stojí jako při kom? S tímhle ho nedohoníme. Jestli to nenapálí dozdi, nic ho nezastaví, vůbec nic. To neříkej ani v legraci. Nakonec je to jeho auto, přece jste mu ho daroval a každý si se svým autem může dělat, co se mu zdá. Ale musí mi ho vrátit, já ho chci takový, jaký byl. Uvidíte, uvidíte. Uvidím co? Uvidíte, že ho dostanete. Bože, kam to zase jede? Dolů, no. Dolů. Zastavte hned. Rychle jdeme. Byl to dobrý člověk. Byl jediné. Neznám nikoho takového. Jediné. Jediný prototyp mezi veterány Maserati. Tady tak to je. Tušil jsem. Bože, mě je zle. Odvahu. Jděte pryč. Vy rychle taky. Běžte rychle. Je to příbuzný hodná. Tady toho auta. No tak. S lítostí v srdcích nad nenahraditelnou ztrátou jsme se zde všichni sešli na posledním rozloučení s naším drahým přítelem a bratrem Hugem Mariou. Abychom odevzdali jeho drahý popel do náruče moře, které pro něj bylo druhým domovem, jeho druhou vlastní. Navždy se nám bude stýskat po tomto dobrém a velkorysém příteli, který nás podpořil v těžkých chvílích a po veselém kamarádovi ve chvílích radosti. Říká to moc hezky. Nové gumy. Udělané přesně podle těch originálních. Protože ve skutečnosti si a nikdy neodejdeš z našich srdcí, dokud budeme žít život, který nám ještě zbývá. Prosím.
Počkej, co to děláš? Teď budeš počítat? Snad až potom, ne? Důvěřujte mi. Kdybys něco potřeboval, najdeš nás v nemocnici. Ano, ale myslíš, že si budu dělat sbírku? Tohle není nic, co je potřeba každý den. Ale jistě, když budu potřebovat, a teď jděte. Nasledanou. Ne, ne, tudy, ne, tam, tudy. Ozvu se. Aldo, Rosalbo, už přicházejí. Myslím, že už jsme tady všichni. Tak můžeme začít. Ale ano, ano, začněme. Já stejně vím, jak to dopadne. Slečno, začněte. Zde vedle mě je Muccio Coletti, notář ze svaté Margarity Ligurské. Vás jsem pozval dnes 18. listopadu 1987, aby vám sdělil. Poslyšte, slečno, my velmi dobře víme, kolikátého je dnes. Pane notáři, buďte tak hodní a skleďte to. Moje žena je starostkou, nemá čas. Popravdě na mě nikdo nečeká. Mám tolik času, kolik je třeba. Jak se přejete? Přistoupím tedy teď hned ke čtení závěrky. Tak výborně. Já, níže podepsaný Ugo Maria Volpone, narozený v Janově 3. února 1932. Ano, ano, my všichni víme, čí to byl syn. Prosím, urychlete to. No, já doopravdy nevím, ale mě by to zajímalo, když myslíte. Tedy přistoupíme rovnou k odkazům? To je ono, tak čtěte, čtěte. Mým drahým sloužícím Aldovi a Rosalbě Marignanovi a Sersovi Tessarimu odkazuji... A to snad ne, takové zbytečnosti. No promiňte, vám to může připadat zbytečné. Mluvte, ale mluvte, co odkazuji. No tak. Odkazuji, že jim garantuji jejich pracovní místa. A mým přáním je, že pokud zůstanou v tomto domě, budou pracovat za stejných finančních podmínek jako dosud. Budou se starat o mého nástupce a o to, aby na ně nezapomněl ve své závěti. A jak to myslel? Musíme počkat, až umře ten příští pán dom. Co s nimi budeme dělat? Máme svoje služebnictvo. Smrkni! Farnosti svatého Gaudencia ve svaté Margaritě Ligurské. Trpělivost. Nikdo neřekl, že toto je malý odkaz. Prosím, pane notáři. Farnosti svatého Gaudencia ve svaté Margaritě Ligurské odkazují... Dva obětní dary opatrované v knihovně. To je všechno? Všechno. Prosím, velebný pane, zabalím vám je? Co se dá čekat od člověka, který se nechá spopelnit? Pochválen buď Ježíš Kristus. Až na věky. Mému věrnému Bartolomějovi Moskovi? Konečně, ten je poslední. Tak dál, no. Inteligentnímu a oddanému společníkovi mých posledních dní? Odkazuji celý svůj movitý i nemovitý majetek. Cože mu odkazuje? Movitý a nemovitý majetek, že? Čemu se směješ? Tobě. Mám štěstí. Jsi prohnanej slouha, to jsi. Paní, to bych si vyprosil. Můj bože, mě na něj. Ale ne, tak, pánové, pusťte mě na něj. Pusťte toho, ano, zákon, klid, musí být respektovat. No, asi mi poslední vůle zemřelého, rozumíte? Klid, uklidněte se, zůstaňte sedět. Ty nás podvedl. No tak, víte, no tak jdete toho. Ale pánové, prosím. Podvedl nás, tak to prostě je. Čas, jsou tam malé odkazy. Tohle si přece nemůžu nechat líbit. Ne, tohle si opravdu nemůžu nechat líbit. Pánové, prosím vás. Klid, uklidněte se, nechte mi to dočíst. Jsou tam ještě malé odkazy i pro vás. Já si můžu zaučit ty svoje malé odkazy, ty notáři, ty právou. To je, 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 to A blahopřeji, Mosko. Děkuji vám, paní, to je od vás. Počkej, Francesco. Počkej na mě, prosím. Naschledanou. Počkej, Francesco, Francesco, počkej na mě. Jsem na mizině. Jsem na mizině.
Eliánko. Paní. Tak prober se, drahá, pomozte mi. Bože, ona omdlela. Dejte mi, jak tak. Zvedněte ji hned, já dojdu pro otce. Ano, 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 to jí pomůže. No tak, Eliánko, pamatuj se. Notáři, pokračujte. Prosím. No. Ty zmetku jeden proradnej, čupčí no. Synu, ať tě požerou všechny mořský příšery. No to víte. Nechal se nachytat tímhle padouchem. Teď to přeháníš. Zloděj, ničemu! Smrti! Uvidíme se u soudu. Ale co uděláme s mým otcem? A co mu otci rozbiju hubu, jestli ho otevřem? Senilovi starýmu, pojď miláčku. Moje Maseraty, já tě zabiju. Jsem trochu... Nechte mě! A co ty tady ještě děláš? Jdeme! A malé odkazy, ty necháme plavat? Měj aspoň trochu hrdosti. Jdeme! Uvidíme se u soudu. Ven z mého domu! Rozalbo? Ano, pane. Doprovoď panstvo ke dveři. Jistě, můj pane. Co s tím naděláte? Konečně se ukázali takový, jací jsou ve skutečnosti. Blahopřeji vám. Přestali se ovládat. Naschledanou. Naschledanou. Co to dělá? Zbláznil se? Mosko! Tady jsem, pane. Vyhnal si je příliš brzo. Co tě to napadlo? Úplně si mi překazil můj výstup. Nemějte obavy. Vrcholná scéna teprve přijde. Bude stejně a dokonce originálnější. Protože víte, to s tím strašidlem ne, že by, ale... Co se ti nezdá, to je klasika. Najednou se zjevit jako strašidlo a všechny pořádně vylekat, co? Tedy víte, pane, teď už je jasné, že vrcholnou scénou nebude převlečené strašidlo, které by vstalo z hrobu, poněvadž... Co poněvadž? Do prdele! No, nemohl jsem to vydržet. Nevyužít takovou příležitost. A jak dlouho si představuješ, že si té příležitosti budeš užívat? Říkal jste, že tam máte všeho dost na přežití tak na 5 let. I když budete držet dietu, která vám rozhodně neuškodí, dostaneme se i na takových 6 let. A pak se uvidí. Do prdele! Prosím, pane. Nic. Poslyš. A kdyby to bylo 50-50? Co? 50-50? Ha? Ze všeho? Ano. Ze všeho, co mám. Ano. Pane, kdybych vás nechal odtamtud odejít, ta závěť by měla stejnou platnost jako toaletní papír, že? Co mám dělat? Mám věřit vašim slovům? Tak dobře. Vyhrál jsi. Ale poslechni, Mosko. Co když se ti něco přihodí, jak bych si ze srdce přál? Nikdo nebude vědět, že jsem tady. Nemějte obavu, i na tohle jsem myslel. Budu na vás pamatovat ve své závěti. A teď, pane, ještě než tohle vypnu, chcete mi ještě něco říct? Budeš mě chybět. Vy mě také, pane. Mosko? Ano. Jdi do prdela. To jsou karty. Hraju. 30 000. Karty?
Ano, dvě. Jedna a dvě. Mosko? Tři. Jedna, dvě, tři. Aldo, Aldo. Aha, čtyři. Že tě nechám vyhodit, co? Pro mě taky jedno. Tak nabízejte. 50 tisíc. Ne, nemohu. Taky. Taky. Nic jsem neměl. Mám dva kluky. Dobře mi tak. Je to tvoje. Ha, ha. Viděli jste, co? V českém znění účinkovali Stanislav Fischer, Alexej Piško, Ladislav Frej, Miroslav Moravec, Václav Knop, Olga Želenská, Zuzana Skalická, Jaroslava Brousková, Jan Hanžlík, Hana Středová, Oto Rošecký, Jiří Ptáčník, Marek Libert, Eva Číškovská-Jelínková, Šárka Váňová. Překlad Věra Vrbová. Zvuk Filip Maňhal. Produkce Soňa Kučerová. Dialogy a režie Alexej Piško. Pro Vapet Production vyrobilo studio Grant 2001.